Malíne, sedmička Chápek a 30 minutka Kovář. Domácí obká hlubočky číslo 1 Kovář, číslo 3 Voločák Marek, 4 Kobeček, 6 Stouka, 7 Pelčí, 8 Kudil, s 9 Kolčaj Ondřej, 10 Nguyen, 12 Hybo, 13 Režní a 15 Karas. Pánové, či dnešní utkání je pan Martin Kořílek, asistovat na čaránu budou pánové Petr Pavutka Jiří a Pekárek Roman. Ještě vám řeknu, že dnešní utkání naši domácí fotbalisté nastupují jako vždy v kombinaci bílo-červené, naši hosté z Holešnice v kombinaci černo-zelené. Teď se to tady bude pratek, mám přijít, teď už mě mi malé. Když se naruší, že jsem přišel. No, já nebyl v ní. Yeah.
Vamos!
Tam moje platná pohotovost, jako, když se nic neudělají s tím, když jsme na pohotovost. Dobrý, to je bambu.
Ja sam na ovoj
Já jsem to štěbu poslal pro tě. Pojď! Pojď! Pojď!
Peťou, vyveděl balí. Pojď, Peťo! Pojď nahoru, ale! Nevíš, Mimo! Aťa, zbyš k němu, pravá ruka. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pojď, Miro, pojď. Pojď. Pojďme, to je to, co je.
A nepůj hlavou. Ženská zabrat, to je to, co je. Thank you.
Paťo! Hodili si pať! Hezdy malé rozločí! Není možný! Napá! Co tam dělá? Gol. Ne na to dojede. Dáme gol! A má prázdnou branku. Že si to přiměří. Piško, teď mi je to dobré. No, no. Branka prázdná. Trošku kručí. Když to trefí, tak je to. Vedle. Ruka! Ruka! Naučili se to! Naučili! Srovnáme to, srovnáme to! Musíš šáno do svědomí! Naučil se to za 15 minut! A Pojďme! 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 P
Oj, dopředu! Dlouhej polajně. No já nejsem na něho! Musíš dřív startovat. Co bylo? Co to bylo? Pojďme, jdeme na ní! Jiro! Jdeme dopředu!
Ja,
Ren!
A pojďme ho ještě jeden,
čas. Máme go! Pojďme, pojďme! Pojďme! A dáme ho! Jo! Pojďme! Kurva! No prdeli! Pojďme na kap! Jdeme na kurva, brokáže! Přijde, pojď! Ho, lešnice! Ale není nachystané! Nachystané! Kurva, prej! Není nachystané! Ale pojvádíš! Thank you.
Serežo! Pojď, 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 p
dres! Pergola! Není dres! Hobajor! Hobajor! Thank you.
Oh,